židá, v dnešním videu si ukážeme, jak dostat escape badge. A dneska to bude fakt rychlý a ještě vám ukážu, jak dostat secret 1 badge. Ty dva badge, ten secret 1 je úplně k ničemu teda, ten nám byste mohli frajeřit, a ten druhý je na novýho charaktera, kterého jsme přidali. Takže dejte si default map, jinak to nebude fungovat. A za escape badge si můžete koupit Brafaguma. A pokud jsem to řekl špatně, tak prosím nehejtě. A tady máte update ninja, takže si máte update ninju. Dáte si hard mod. Všechno teďka se funguje na hard mod. A teďka musí jít úplně tamhle nahoru, abyste si získali ten secret 1. Já vám to ukážu. Když už jste tady, tak tady máte My True Py Account a zatím máte Dead a s ním můžete spíknout, takže s ním spíkněte. A on má udělat takovouhle animaci a vy dostanete badge za to. Ale teďka k tomu escapeu. Ten escape není tak těžký. Lokejtněte si prostě tady tu krávovinu. A prostě tady máte mezi tím prkno. Takže, co vy chcete udělat je, že tady nemáte bariéru, takže tady můžete projít pod map. Teďka musíte jít úplně do neznáma. A ono vás to jakože takhle zabije a připojuje vás to na hru. Tady je ta jiná hra. A tady máte nějaký generátory. Objective Generators Repaired. Musíte repairovat generátory. Je to docela propracovaná horodovka. Fakt cením, týpka. A já už mám escape badge. A jenom se chci ještě zeptat, co je 07? Kámo, tady z rukách běhám, tak čekaj. Kámo, to je dobrý zvuk. Kámo, co to je? Pravé demi. Můžu na to vyskočit. Bych to použil jako parkour. Jo? Čekaj, to použil jako parkour. Já to potom vyskočil. Ten lol. A má sem. Tady nahodíme generátor. Teda. A je to single player hra, takže to je super. Pokud jakože nemáte rádi horodovky a prostě nechcete hrát, tak prostě escape badge by jsem vám nedoporučoval. Jakože vy dostanete jakože toho kreatora, jakože ten escape badge. No to dostanete, ale prostě pokud se jako bojíte, ale prostě chcete toho kreatora, tak asi není jiná cesta podle mě. No, další generátor. Vždycky nad tím vám to napíše objective. Vy tam musíte vždycky držet a nahodit to. Když tak proč to já mám počítač, proč to nehraju na počítači, rozbil jsem si sluchátka s mikrofonem. Takže je to blbý. A 3-4, takže 3-4. Až nahodíte ten poslední generátor, což můžete, tak byste mohli prostě utéct. Prostě utečete. Hnedka, jak uděláte ten poslední generátor, tak vás to teleportne pryč. Ježiš.
Pojď už, pojď už, pojď už. Yes. Teďka vás to portne. Já taky nevím, kam mám jít. Kurník, dobrý. Tady máte šutry, tak pojď jim vyskakejte, nebo co to je. Šum na ně. Co dělá? Ty vole. Jsem nevěděl, že umí skákat. Zpátky a jdeme to nahodit. Předtím jsem chcípl. Za to se omlouvám, ale nahodím to tady. Takže zatím vám to teda střihnu nebo to stopnu a pak si to zase odpáznu. Tak a zatím se mějte. Dám vědět, až budu mít tak předposlední generátor a si toho lajka pomohl. A potom zavolám zpět. Takže zatím. Jen hodil předposlední generátor a teďka půjdu svedek. Půjdeme tamhle na to červený. Teda není. I když jakože mohli bychom se k tomu generátoru dostat rychleji. Místo jo, skvěle. Jo, dobrý. Jo, dobrý. No poslouchej, tak prostě chodím. Co to je? Totálně. No na tyhle asi si musíte počkat. Protože já třeba neumím jakože... je to asi má první videjko. Ty vogo. A teď musíte hop a hop. Teďka jdete sem, hop. A když mám červený, tak on to ukáže exit a tady máte záchod. Tak musíte na něj jít. A už budete mít escape badge. Takže takhle jsem vám ukázal, jak dostat escape badge. Tak zdárek.